Už spora. Tak. A už to běží. Vydrž, už to bude. Dáme enter? Ještě ne, ještě ne. Za chvíli, jo? Počkej, až tam bude ta tabulka. Ano. Tak. Ještě ne, ještě tam není. Počkej, ne, to není enter. Čekej, ještě tam není tabulka. Koukej. Koukej na obrazovku, ještě není. A už je tam. Tak už můžeš enter. Tak. Hezky. Normálním činnostem, které by normální lidé 6. Mezitím se můžete věnovat všem těm nudným normálním činnostem a znásobte ji 6. Mezitím se můžete věnovat všem těm nudným normálním činnostem, které by normální lidé 6. Mezitím se můžete věnovat všem těm nudným normálním úmyslu dělat s námi a hned. Měj rozum. Jak můžeš být tak zlá, krásná Rito? Měj rozum. Jak můžeš být tak zlá? Měj rozum. Jak můžeš být tak zlá? Měj rozum.